náročný z toho výsledkového hlediska, lebo myslím, že ten hraje dobré, mali jsme tlak, mali jsme šance počas celého zápasu, len sa nám nedarilo pridať ten druhý, tretí gól, ktorý by nás trošku ukludnil, nakoniec sa nám to podarilo až na konci, ale víťazstvo je víťazstvo, bereme, sme šťastní, ideme teraz, si odpočíme cez repe pauzu a pripravíme sa na ďalšie zápasy. Poslední zápasy tady ve Vítkovicích přinesly gólový hody, dneska to nakonec rozhodli jenom dva góly, tak měli jste to třeba v hlavách, že poslední ty zápasy tady byly trošku divoký? Nemyslím si, už jsme se na to nějak neupínali na tě výsledky z minula. Nový zápas, že nový super, ale připravovali jsme se tak, jak na každého, takže jak jsem hovoril, jsme šťastní, že jsme vyhrali, že jsme to zvládli za tři body a jdeme domů. Ty jsi dneska naskočil do svého 500. zápasu v extralize. Sleduješ nějak tyhle ty svoje osobní statistiky, nebo to vůbec neřešíš? Právě že nevím, neřeším to. Vím, že Činel má teraz nějaký milník 400, 500, 600, 400. Takže překvapilo mě to. Samozřejmě jsem rád za to, doufám, že ještě nějaké přidám a doufám, že takto to pojde dále. Čeká nás reprezentační pauza, ty pojedeš reprezentovat Slovensko na německý pohár. Jak se na to těšíš? Tak těším se. Minulý rok jsem nebyl v podstatě na žádném turnaji, takže mal jsem takovou menší pauzu od repre. Těším se na chalanou, na staré, nové tváře, takže jsem plně očekávání. Jsme po téhle části sezóny první s náskokem 7 bodů na Litvínov, tak v kabině asi musí panovat spokojenost. Ano, výsledkovo je to cítil tak, jak jsme si to představovali. Samozřejmě stále na čem pracovat, ale ten základ je dobrý a já myslím, že dobrá atmosféra, o to lepší se bude trénovat teraz chalanom, keď potom volně, co dostanu. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.